Krajský Přebor začal novou sezónu 8. srpna a Hrobce se poprvé představili domácím fanouškům o týden později ve druhém kole, kdy se na jejich umělém povrchu představili Neštěmice. Z jasného poločasového vedení domácích dokázali hosté postupně ukrajovat, až se dotáhli na rozdíl jediné branky a závěr ještě nabídl pořádné drama. V Hrobcích sledovalo 80 platících diváků v první půli brankové hody domácích, které zahájili již v 10. minutě kala. Ten dostal přesnou přihrávku za obranu hostí a přesně umístěnou střelou po zemi k pravé tyči nedal hostujícím golmanovi šanci. Ve 14. minutě následoval další pas za obranu, ke kterému se dostal Slavíček a polovysokou střelou k opačné tyči překonal bezmocného Čermáka po druhé. I hned po rozehrání neštěmiští ztratili na polovině míč, Hrobečtí zaútočili po pravé straně, pokus o přihrávku do vápna se snažil zahrát do bezpečí holy, ale jeho pokus skončil za zády nešťastného Čermáka po třetí. Ve 37. minutě zaútočili hosté po pravé straně a lehký střelou k bližší tyči překonal poprvé vyběhnuvšího domácího golmana Kyselu. V nastaveném čase dostal další přihrávku za obranu Mikas a i on si s ní dokázal poradit a střelou nad vyběhnuvším padajícím Čermákem uzavřel skóre prvního poločasu na 4-1 pro domácí. Po přestávce se obraz hry změnil, i když úvod druhé půle tomu nenasvědčoval. Už v 51. minutě se snesl z pravé strany centr na hranici malého vápna, kde byl připravený Polák, který hlavou překonal Čermáka po páté. V těchto chvílích se zdálo, že je o vítězi rozhodnuto, ale chyba lávky. Už v 58. minutě rozehráli hosté na pravé straně rohový kop na krátko. Následovala přihrávka před hranici velkého vápna, kde míč zpracoval Křivan a přesně umístěnou střelou vymetl šibenici u blížší tyče. Hosté bojovali i nadále a další odměny se dočkali v 89. minutě. Útočnou akci po levé straně zakončil přesnou střelou Krok. Poslední branka zápasu padla v nastaveném čase. Při akci hostí vedené po levé straně následoval pokus o přihrávku do vápna, který zastavila ruka jednoho z domácích obránců a rozhodčí bez váhání nařídil pokutový kop. Jeho exekuci vzal na svá bedra Krok a střelou po zemi do protipohybu golmana uzavřel v 93. minutě skóre zápasu na konečných 5-4 pro Hrobce. Hrobečtí tedy zvítězili, vzhledem k nezvládnutému závěru mohl být ale trenér domácích po právu rozladěn. Mě jsem kluci nabádal, aby změnili hru, aby jsme hráli kombinačně ve středu hřiště, hráli tady v bloku, což teda plnili až do 80. minuty, kdy Laxneš samozřejmě protiútoky, které jsme měli 5-1, to je pro mě vrchol. No a ten konec, o tom se ani nechci bavit, protože to zatím jsem teda, ve mně jsou strašně emoce a mi se nastavovalo 7 minut, tak jsme schopni dostat ještě další 3 góly. Takovýhle situace prostě musíme ustát. Když pojedeme ven, dostaneme 5 gólů, tak venku 5 gólů se nedáte. Jo. To je prostě nebe a dudy chvilkama a hráči si tohle to musí uvědomit. To prostě musíme nahustit takovým způsobem, že nemůžou si to dovolit, stává se to, ale my to máme prakticky pořád. Prostě musí někteří hráči zamyslet se nad tím, že ten výsledek odpovídá až pískem rozhodčí. Ještě jsem toho poločas říkal, 96. píske, pak je konec, pak můžete to prvé vypustit a jít si dělat, co chcete. Do té doby ne, ale samozřejmě za výsledek 5-4 jsem spokojený, máme 4 body.